Tak jsem je trošku namlsal. Obětoval jsem jim půl housky, co jsem měl na zítra k snídani. Tak mi tady chviličku pozujou. A to je na cestě na Hrubou skálu. Tam bych se měl dostat asi za 3 kilometry. Teď zrovna se tady zbláznili auta. A dorazil jsem na Hrubou skálu. A ten stojí před zámkem. Tak jestli si myslíte, že jsem navštívil indiánskou vesnici, tak jste na omylu. Tentokrát se mi vyplatilo, že neumím číst v mapě, protože jsem z Hrubé skály jel úplně obráceně, než jsem měl. A místo ke zříceně hradě Valdštejna jsem se dostal na jakési sezení, které prý pořádají zdejší myslivci, a takovýhle tady točej čuníky, a že prý to pořádají každý rok. Mám prej si vyzvednout lísteček a můžu si dát, co chci. Dobrý, říkal mi tady nějaký pán, že se mám zaevidovat. Řík si o lísteček. A tady už to vidím. Máte to mazaně udělaný. A co to je za akci, prosím vás? To je jen tak myslivci jako takhle? Jo, odkud jste myslivci? No místní. Místní Hruboskalský? Jo. V tomhle si pak půl pro kuláš. Nebo pro něco. A tady se bude hrát nějaká trampská. Tam sednu, myšte na mě, abyste mě viděl, a a já vám pak jsem tam. No to jo, a zavostřuje to vůbec. Vy nemusíte dělat vůbec nic. Jenom to chvíli držte, neklepejte s tím, zakopnete. Mamko, tady mám čuníka. Tam nemáte kolo. Tady jsem! Já to netočím kvůli kolu, já to točím kvůli tomu, aby máma věděla, jak se tady má. To já jen, aby bylo vidět, že tu nejsem sám. Ahoj. Tak takovouhle krásnou krajinou projíždím. Tady se odpočívá. Ahoj. To se prostě musí vidět. To se prostě musí natočit ještě jednou. Takovou krásnou krajinou projíždím už 4 kilometry od toho překrásného sezení pod Hruboskalským zámkem. Do Banže, že mi zbývá ještě asi 13 kilometrů. Jenom když za 3 dny navlhne trošku, obzvlášť když máte kolem 0 až 5 stupňů, že jo, tak už přes den se vám to nevysuší, jo, je s tím problém s tím vysušováním. No a vlhkej peřák moc jako nehřeje, to určitě znáte.
takže možná, že bylo lepší ty vlákna, že jak jsou ty dutý vlákna. Výhradně český, pokud to jde, materiály, ten český řetěz za asi 160 Kč teďka stojí, myslím, že jo. Tohle je teda Shimano, ten je z Novosibirska, už je teda vytahaný dost, teda vybroušený, abych se vyjádřil přesně odborně. Jinak v Rusku jsem musel taky měnit to nábu zadní, v Tambově při zpáteční cestě, protože ta původní, to jsem měl ještě z Jižní Afriky, když jsem dělal v Kapském městě generálku, a ono už to mělo 40 000 km, takže v Tambově už to nešlo dál, tak jsem si to nechal teda přeplíst. Já bych si to udělal sám, ale ten člověk, který tam vychovával dorost cyklistický a vzal mě na svoji bázi, jo, na svoji základnu, kde trénoval ty mládežníky, kde měli ty kola, tak se do toho tak hrnul, potřeboval si prostě přivydělat, no tak jsem mu za to dal, co si řekl, 150 rublíků, to máte necelých 150 korun, že jo, tak to jde, udělal to docela dobře. No, hezký, že jo, to kolo. No. Prosím. Já jsem měl sám, a teď přesně nevím, je takový nezřetelný, Krasnojarsk, no a tady Tajšet, a tam nastalo rozhodování, já jsem původně chtěl jet obě cesty, tady podle toho Transibu, do Vladivostoku a zpátky stejnou cestou, ale až v Rusku jsem se rozhodl, že zkusím jet podle toho BAMu, jo, v Tomskách prodře, a uteče vám to, že jo, ta voda, tyhle jsou takový masivní, můžem dál. To už jsme daleko na Ukrajině. Já jsem tady šetřil, jo, v Evropě jsem moc nefotil. Tak pirošky, že jo, to jsem si občas dával.